Vedoucí tým tabulky Slavia Praha hostovala v Drnovicích. V páté minutě našel Baránek Druláka a ten zařídil domácím vedení 1-0. Slavisté se snažili do poločasu vyrovnat. Poborský sice překonal Barcucha, ale pomezní rozhodčí odmával offside. Druhý poločas rozehráli lépe drnovičtí. V 63. minutě se k míči dostal Veselý a zvýšil na 2-0. O 3 minuty později tentýž hráč centroval a Lasota přidal branku třetí. Čtvrtý gól měl na kopačce Drulák, ale svou šanci zahodil. A tak Petra Drnovice, Slavia Praha 3-0.